Super, tak už mám informace, děkuji. Děkuji všem. Dobrý den, já vás tady teda ještě jednou vítám. Mé jméno je Vít Hořeňovský, pracuji v agentuře Philippes Media. Vítám vás dneska při pátečním odpoledni z Pražského Anděla, z našich kanceláří. A dnešním tématem bude tedy, jak na hromadnou úpravu produktů pomocí Excelu. Začneme zvolna. Já dopředu jenom bych rád upozornil, že určitě teda budeme potřebovat Excel, nebo pro ty z vás, kteří by třeba chtěli s náma nebo se mnou ten postup projít si a vyzkoušet si ty věci rovnou teď a tady dneska, tak určitě doporučím si připravit Excel, nic jiného zatím potřebovat nebudeme, ukážeme si v průběhu webináře veškeré podrobnosti. Tak, já poskočím o kousek dál. Pár slov k agentuře Philippes Media. My jsme tedy marketingová agentura, sídlíme v Praze, ale to není ani až zas tak nic důležitého, protože drtivou většinu schůzek dnes již děláme online, takže fyzická vzdálenost mezi námi a klienty už dneska nehraje zásadní roli. Tady na slajdu můžete vidět pár čísel o nás. Primárně tedy se věnujeme výkonnostnímu e-commerce a správy e-shopů. Mezi našimi klienty jsou teda samozřejmě i firmy, které e-shop nemají nebo nejsou primárně e-shopy, ale asi by se dalo říct, že primárními typem klientů jsou tedy e-shopy a troufnu si říct, že i jako valná většina nebo minimálně určitě většina těch e-shopů jsou e-shopy postavené na ShopTetu. My jsme zlatým ShopTet partnerem, takže s ShopTetem máme dlouholeté zkušenosti a je to opravdu doslova náš denní chleba. A jedna z kapitol, která se správy e-shopu velmi úzce týká, je právě samozřejmě produktová skladba, správa produktů, feedařina, správa XML feedu a podobně. O XML feedech my tady dnes hovořit nebudeme, to je kapitola asi úplně na jinou přednášku. Dnešní přednáška nebo dnešní můj webinář by měl být primárně tedy praktický a měl by pomoct majitelům ShopTetu se správou jejich e-shopu tak, aby minimalizovali zkrátka čas strávený úpravou produktů, přidáváním nových produktů. Takže toliko asi k Philippes Media. Pokročíme dále a už tedy máme tady první slide, který se toho Excelu přímo týká. Tak. Proč Excel na úpravu produktů? Excel asi všichni nějak velice okrajově známe, znáte. Samozřejmě pro spoustu lidí Excel, jak jsem říkal, už ve videopozvánce je sprosté slovo a není se čemu divit. Excel samozřejmě na první pohled může působit nějakou formou nepřehledně, ale věřím, že když si tady ukážeme pár věcí k tomu, takže se třeba pro spoustu z vás ta cesta k tomu Excelu malinko otevře. Na tomto slajdu teda můžeme vidět primárně nějaký body, proč vlastně ten Excel opravdu používat. Tak za A ušetří spoustu času při úpravách. Určitě znáte, že třeba řešíte nějaký problém v tom smyslu, že byste třeba chtěli přecenit veškeré produkty v dané kategorii, nebo třeba
změnit název hromadně nějakou formou produktů a podobné úpravy hromadné, které samozřejmě v administraci ShopTetu musíme klikat po jednom, že jo, jít na produkt, tam na něj kliknout, tam změnit požadovaný údaj, pak to uložit, odejít. No a když ten produkt je třeba mikina, která má 6 barev a 6 velikostí, tak to je kombinace pěkných 36 klikání, než člověk upraví jednu mikinu. Když tam takovejhle mikin máte 1000, tak máte při nejlepším na prodloužený víkend o zábavu postaráno. Takže tohle všechno jde udělat v Excelu velice rychle. Ono totiž ten Excel, který my si za chvilinku ukážeme, vlastně i ten ShopTet, ten background, to pozadí toho ShopTetu je nějakou formou Excelová tabulka, minimálně tedy tady v těch parametrech kategorií a produktů a podobně. Jo? Takže vy jenom v tom rozhraní vlastně upravujete ty hodnoty, které se někde v pozadí toho serveru přepíšou do toho kódu, toho ShopTetu a vám to tam pak vyskočí. Takže ten Excel vlastně nám v úvozovkách odstraní tu bariéru té administrace, která v některých případech, které jsme si řekli, může být otravná, tak tu vlastně dokážeme pomocí toho Excelu překročit a přímo upravovat ty údaje. Samozřejmě následně musíme ten soubor ještě importovat do toho ShopTetu, ale to si všechno ukážeme. V tom Excelu také samozřejmě přehledněji můžeme seřazovat, porovnávat, srovnávat si ty produkty, což umí i ta administrace ShopTetu, ale myslím si, že ve spoustě věcech ten Excel může být přehlednější. Co je důležité, co bych ještě vypíchnul, než se posuneme dál, je bod číslo 3. Lze zálohovat celá produktová skladba e-shopu. Já bych skoro tady v tom případě, co zkušenosti nám říkají, tak já bych tady v tom případě skoro doporučil opravdu tohleto jednou za čas si u vašeho e-shopu udělat. My si ukážeme, jak ten export vytvořit, jak ho následně pak importovat do ShopTetu. Je to o tom, že člověk třeba pak někdy omylem si, já nevím, smaže kategorii v té administraci nebo přepíše něco v těch produktech, zapomene, co to bylo, pak se ukáže třeba jako chyba. Takhle se vždycky dá vrátit k té záloze. No a poslední bod, ten platí u Excelu, řekl bych asi úplně plošně a u takových věcí, jako je třeba právě zpráva ShopTetu, protože to samozřejmě všechno je naživo, takže ty změny se pak na tom e-shopu projeví, tak to si myslím, že platí dvojnásob v tomto případě a to je dvakrát měřit, jednou řezat. A když už člověk třeba řízne, tak hlavně ukládat, aby se bylo kam vrátit. A taky ukládat třeba víc variant, jo? Že když člověk něco změní, tak si ten soubor uložit pod nějakým jiným názvem, jednou za čas a ne pořád ukládat ten samý soubor, protože pak člověk má vždycky uloženou jen tu poslední verzi a často to veškerý předchozí ukládání jako přišlo vniveč. No, já jsem rád, že se nás tady sešlo relativně hodně, už je nás tady 60, z čehož mám radost, protože můj milovaný Excel tady dojde prostě ke svému zadosti učinění. Jako. Pojďme se tedy podívat, jak se s tím Excelem dá pracovat a jak si můžeme pomoct. Ještě předtím, než úplně teda se do toho vrhneme, tak samozřejmě, kdyby cokoliv, já tady váš chat normálně vidím, takže kdyby cokoliv, můžete se mě na cokoliv zeptat, jsem připraven odpovědět, pokusím se i tu otázku vždycky ještě přečíst, kdyby se pak na to někdo díval ze záznamu, aby bylo vědět, na co vlastně odpovídám. Ještě připomenu jednou ten záznam, z toho webináře bude záznam, takže se nebojte, kdyby něco třeba jste nestihli nebo to nebylo úplně srozumitelné, tak nemějte strach, bude možnost se k tomu normálně v budoucnu vrátit a ten webinář si poslechnout. Samozřejmě nestihneme tady zdaleka úplně všechno. Excel je nekonečná studnice a je to nejpoužívanější program na světě. To, že to je nejpoužívanější program na světě, má svůj důvod, protože se v tom toho prostě dá dělat ohromné množství, takže my si konkrétně tady
ukážeme ale ty konkrétní věci pro ten ShopTet. Samozřejmě je to jenom droboští z toho a já malinko budu muset počítat s tím, že ten Excel každý z vás už nějakým způsobem, každý z vás viděl, nebo jste ho měli aspoň otevřený, nebo jste nějaké úplně základní věci v něm dělali. No tak jo, tak se podíváme na další slide. Tady ještě takhle budete vypadat, když nebudete ukládat. Jo? Takhle dopadnete jako já, když zjistíte, že jste něco dělali 2 hodiny a zapomněli jste si to uložit a Excel si třeba rozmyslel, že se vypne, nebo se Windows rozmyslel, že se zaktualizuje, nebo něco takového. Takže jestli nechcete dopadnout takhle, tak ještě jednou připomínám, 2x měřit, 1x řezat a hlavně tedy ukládat. Tak, co si dneska ukážeme? Tady jsou úplně konkrétní případy toho, co já bych chtěl dneska, aby na tom ShopTetu, nebo aby na tom webináři pro ShopTet zaznělo. Řekl bych, že ty body jsou seřazeny z mé zkušenosti asi tak od nejvíce důležitého nebo nejčastěji řešeného po další a další. Samozřejmě ten 5. bod zdaleka není poslední, je otázka taky, kam se dneska dostaneme, jak nám to půjde, nebo jak se budete ptát, jestli vás třeba nebude zajímat úplně něco jiného. Určitě první tři věci bych chtěl probrat. 4. věc už je taková zajímavější, která se dá napojit i na další věci, jako jsou třeba příplatkový parametry, popisní parametry a všechny tyhle věci, které ze ShopTetu znáte. Ty by se daly shrnout pod bod 4, protože to je vlastně v tom Excelu, řekněme, velice podobné. No a pak už v dalším bodu už jsem jenom napsal, co mě napadlo. To se nechme překvapit, jak to všechno dopadne. Tak jo. Jak to budeme dělat? Já teďka sdílím obrazovku s tou mojí prezentací. Samozřejmě budu přeskakovat z jednoho do druhého, budeme si samozřejmě sdílet i Excel, budeme si sdílet administraci ShopTetu tak, abych tady prostě na 75 tisících slidech nevyprávěl o tom, jak by se to dělalo kdyby, ale abychom si normálně ukázali, jak to udělat. Export a import produktů je tedy pro nás úplně stěžejní. Obrázek asi předpokládám, všichni nějakou formou znáte, protože jste buď majitelé e-shopu, nebo třeba freelanceri, nebo zkrátka něco podobného, ale určitě tady ten obrázek všichni známe. Je to administrace ShopTetu. Červenými šipečkami jsem jenom ve zkratce nastínil, kde my najdeme to, co dneska budeme potřebovat. Takže import a export v záložce, tedy v kartě produkty. Poslední dva body jsou import a export. Tady jsou ještě na tomhle slajdu vidíme ještě 3 body vlastně nějakého postupu toho, jak ten export správně provést. Já asi nebudu to teďka popisovat. Rovnou bych se přesunul k tomu, že si prostě ukážeme, jak to udělat přímo v té administraci. Tak, já teďka tady právě takhle tady překliknu divoce a dostanu se do mého ShopTetu za chvilinečku. Tak. Předpokládám, že teďka vidíte všichni taky jako já administraci ShopTetu. Vidíte, že to je ShopTet, který je to testovací ShopTet, takhle zkrátka ShopTet vypadá, když ho úplně poprvé založíte, to si možná někdo z vás taky ještě pamatuje. Dokonce tam jsou i nějaké produkty, které mají nějaké kategorie. Tady kliknem na zobrazit obchod. Obchod v mém případě vypadá takhle. Já jsem si ho malinko pohezkal. Dal jsem si tady naše logo, naše barvy. A jinak tady je pár produktů, které defaultně vlastně ten ShopTet vám nabídne, když si nový ShopTet založíte. Takže já budu všechny ty věci dělat tady na tom ShopTetu vlastně jakoby testovacím, ale pokud vy budete třeba pracovat se mnou, s vaším obchodem, tak
by se nemělo vůbec nic stát. Ten Excel nebude vypadat úplně stejně samozřejmě, protože máte jiné produkty, ale bude vypadat velice podobně, takže nemějte strach. Tak, mám tady různé příklady, vidím tady nějaké boty, některé mají varianty, tady ty třeba ve variantách rozdělené nejsou. Na tohle všechno se podíváme, jak to tedy s tím Excelem zvládnout rychlejc. Tak, já teďka se vrátím zpátky do té administrace, takže nad s tímhle ShopTetem my teďka budeme pracovat. Tady máme administraci a my jsme si řekli, tady v tomhletom mým krásný prezentaci, že jdem exportovat. Takže produkty, kliknu tady na kartu produkty, půjdu do záložky export a tohle to na mě vyskočí. Tak. Všimněte si, že tady hnedka nahoře vidím typ exportu. Tady ještě nahoře, úplně nahoře přímo pod nápisem export produktů je nějaký typ exportu a přístupový log. To nás v této chvíli teďka vůbec nemusí zajímat. Nás nemusí zajímat vůbec. Nás teďka bude zajímat čistě tenhle ten export. Vidíme, že už tady máme připravené nějaké systémové exporty, které vytvořil ShopTet. Všimněte si ale, že tady je napsaný formát těch, tady v těch místech je napsaný formát těch exportů. A všimněte si, že třeba kompletní export je pouze ve formátu XML. Formát XML sice v Excelu upravovat jde, ale jako takovej sám o sobě bych řekl, že v tom Excelu úplně se jako upravovat nehodí. Samozřejmě XML feedy znají všichni ti, kteří používají nějaké automatické importy, dodavatelské feedy, exporty do zbožáků a podobně. Takže XML feedy se obvykle používají v případě, že chceme něco pravidelně aktualizovat. Ten feed máme na nějakém URL, kde se nám něco přepisuje a tak zkrátka. My tohle to teďka není naše parketa, my se budeme bavit o případu, že ten ShopTet, že ty produkty na tom našem obchodě jsme tam buď vložili nějak manuálně nebo třeba nějakým jednorázovým importem a teďka už není ovlivněný žádnými automatickými importy od dodavatelů, jako třeba třeba přes Napojse nebo úplně napřímo. To je ještě dobrý říct, jo, že pokud vy máte nastavený nějaký automatický importy, tak já tady nemám v tomhle případě ten, ale pokud byste měli automatické importy nastavené, tak pozor na to, že pokud něco upravíte samozřejmě i v tom Excelu nebo v ShopTetu v administraci, tak ty automatické importy, když je máte nastaveny třeba na každou hodinu, tak vám to samozřejmě znova přepíšou, pokud přepíšete zrovna parametr, který máte nastavený. Takže to je jenom takový upozornění. Tak, my teda vzhledem k tomu, že nás XML nezajímá, pak tady máme i nějaký jiný systémový, ale my si chceme vytvořit svůj vlastní export. Pojďme nejdřív si, já jsem říkal na začátku před tím, že ten Excel umí dobře zálohovat, jo? Že je dobrý pro zálohování vlastně kompletní produktový skladby. Že jo? Každý produkt má nějaký parametry, má cenu, název, já nevím, parametry příplatkový, barvu, jo? Varianty, že jo? Jestli může mít slevový kupon, jestli ho nemůže mít, může mít EA, nemůže mít prostě spousty parametrů a my si právě v tom exportu teďka nastavíme, které ty parametry u těch exportů chceme mít nebo které pak v tom otevřeném Excelu budeme chtít mít. Takže klikneme si na vytvořit vlastní typ exportu a teďka nám tady vyskočí seznam veškerých parametrů, kterých může produkt v ShopTetu nabývat. No a já si tady můžu vybrat export parametrů, které se mě týkají. Důležitý říct, každý tenhle parametr v Excelu, za chvilinečku tam budeme, každý parametr v Excelu interpretuje sloupec, jo? Takže tady vidíme, že třeba název produktu a tady vidíme, že je napsáno sloupec name. Takže v tom Excelu sloupec, který se budeme jmenovat name, pro nás bude reprezentovat název produktu. Tady já si můžu zaškrtat všechno, co chci. Pokud chceme kompletní export, chtěli bychom si zálohovat celý ten e-shop, tak vybereme úplně všechno.
Jo, takže my samozřejmě ty sloupce pak můžeme smazat i v tom Excelu, takže vlastně to není úplně tak důležité, ale pro přehlednost je dobré při konkrétních úpravách si vybrat pouze to, co potřebuji. Když chci udělat kompletní export ShopTetu, vyberu úplně všechno, takže u každé kategorie zvlášť, u každé kategorie těch parametrů tady zvlášť, tak kliknu na označit vše. Tím se mě označí všechny ty parametry a já si nějak ten můj export nazvu. Já bych si ho nazval vše a už ten export tam uložený mám, takže si nazveme třeba vše a tady klikneme na uložit. Mně to pravděpodobně něco napíše, uvidíme. Tak, záznam byl v pořádku uložen, tak buď se uložil po druhý pod stejným názvem, nebo tam bude jenom jednou. Tak, kliknu znova si tady nalevo na export v produktech. A vidíte, že ho tady opravdu mám dvakrát, v mém případě to je dvakrát to samý, takže to je jedno. Já si vyberu ten, co jsem si kliknul teďka. A chvilinku, ještě musím si hodit notebook do nabíječky. Tak, dobře, to dopadlo, nevyplo se to. Tak, můžeme pokračovat. Potom, co klikneme teda na vlastní, tak ještě musíme nastavit formát. Jo. Doporučuji vždycky nastavovat, pokud pracujete s Excelem, což předpokládám, že tedy asi tady všichni, kliknout tady na formát Excelu. Jo. Tady to je XLSX, tak Excel ukládá soubory. CSV je vlastně formát, ale on nepočítá s formátováním, takže třeba dlouhá čísla se nám můžou špatně zobrazovat. Když mám EAN, který má na začátku nulu, tak tu nulu mě to smaže, takže vždycky používat XLX. Tady bych si mohl ještě ve filtrech exportovaných produktů, bych si mohl vybrat filtry, vybrat produkty, kterých se to bude týkat, takže já bych tady mohl třeba vybrat, že chci pouze produkty z kategorie oblečení. Jo, tak pak by mě to exportovalo pouze produkty v kategorii oblečení. Já když to nechám úplně prázdný, tak mě to exportuje všechno. Takže já jsem si teďka vybral tady v typu všechny parametry, ve filtru exportovaných produktů nemám nic, takže mě to vezme kompletně celý e-shop, kompletně všechny produktové parametry daného e-shopu. No a můžu kliknout na exportovat. Tak, defaultně ShopTet ten export nazývá products a nějakým číslem, podle toho, kolik jich máte na ploše, to je celkem jedno, já už tam jeden mám. Takže já si tohle třeba uložím jako produkt, pomlčka vše. Uložím si to teďka na plochu. Tak. No a máme uložený Excel, kde je vše. Kliknem na něj, otevřem si ho, mrknem se do toho. Tak, povolit úpravy a teďka pár slov k tomu, co máme vlastně před sebou. Jo. Úplně na začátek řeknu, že je tady sloupec, já ho mám pod písmenem D, myslím, že ho budete mít všichni pod písmenem D. A Radek se mě teďka ptá, proč vše, snad jen oblečení, já jsem chtěl teďka exportovat úplně celý e-shop, takže jsem ten filtr v tom exportu nechal úplně prázdnej, tak aby se mě exportoval celý e-shop, jo? Nevím, jestli jsem to neřekl špatně, pokud bych chtěl exportovat pouze to, co je v kategorii oblečení, tak bych to v tom filtru tam vybral kategorii oblečení. Všimněte si, že sloupec D se jmenuje GUID, to je prostě nějaký jako hash, který ShopTet vyrábí pro všechny své parametry. Pravděpodobně je to prostě nějaká hodnota, která pak v backgroundu toho ShopTetu se nějak propojuje. Není rozhodně vůbec nějak potřeba a ani ho nemusíme nějak vyplňovat. Takže celý tenhle ten sloupec, tím, že já kliknu tady nahoru na Dčko, tak celý tenhle sloupec já normálně můžu smazat. Tak já to teďka malinko přiblížím, Matě. Jo, pardon, teď jsem tady si vytvořil sloupce. Já malinko přiblížím lupu, ať na to víc vidíme. Tak,
No a teďka tady mám takovýhle nějaký seznam produktů. Každý sloupec interpretuje daný parametr. Ještě pozor, jenom jak Excel zobrazuje tady názvy, že jo? Tady si všimněte, že tenhle ten produkt úplně hnedka můj první se jmenuje Suunto Core Alu Black a on jakoby přechází do té druhé buňky, ale on v té druhé buňce není, jo? Já když kliknu tady sem, tak vidíte, že tady nahoře v tomhletom příkazovém řádku tady nahoře tak nic není, takže ten to se tam zobrazuje jen proto. Kdybych já tady napsal třeba 150, tak už ten název tam jakoby překračovat tu buňku, ten sloupec C nebude, protože jsem tady vyplnil tu 150, takže on nechce, abych si to tím zakryl. Když tam nic není, tak on mě to nechá zobrazit celé. První excelský fígl, který nabídnu teďka, my víme, že když tady mezi Cčkem a Dčkem já to chytnu, tak rozšiřu šířku toho sloupce, že jo. Existuje fígl, že já když takhle jsem mezi Cčkem a Dčkem a kliknu na to dvakrát rychle, tak se mě to takhle pěkně roztáhne tak, jak je nejdelší název. Jo? Takže já, když jsem si dvakrát klik, tak teďka už vím, teď mám zaručeno, že nikde mě nebude ten název překračovat do toho vedlejšího sloupce. Jo? Takže tady vidíme sloupec C, jsou názvy těch produktů. Kódy těch produktů jsou ve sloupci A, to je IDčko, to je vidět mimochodem v detailu produktu v rohu u fotky, takže vlastně je to úplně jedno, co tady napíšete, ale jako jsou místa, kde i jako návštěvník toho ShopTetu to uvidí, takže bych tam nepsal úplně nějakou divočinu. A teďka můžeme jet v tom exportu úplně až doprava a všimněte si, že každý sloupec něco znamená. Tady máme kategorie, třeba my si ukážeme základní ty sloupce. Tady je sloupec třeba v mém případě AH, je sloupec price, což je cena. Takže tady já přesně vidím, to hnedka bude první naše kapitola, jak hromadně přeceňovat zboží, tak tady vidím prostě všech produktů cenu. Takhle bych mohl pokračovat. Každý sloupec něco znamená. Tady se ještě hodí připomenout, a to udělám teď hned. Import produktů ShopTet. Tady ten článek. Já hodím do chatu teďka tady ten článek. Je to pěkně napsaný článek na import a export produktů pomocí Excelu, takže spoustu věcí, které tady budu říkat, se tam dočtete. Navíc, proč to teďka primárně říkám, myslím, že teďka jsem to poslal do chatu, takže byste to tam měli vidět, odkaz na ten článek. Navíc, proč to říkám primárně teďka, že tady v tom článku, když v tom článku scrollujete trošku dolů, tak máte popsaný přesně, co ten sloupec dělá, jakých může nabývat hodnot a co ten sloupec znamená. Takže tady třeba vidím sloupec short description, stručný popis produktu. Takže to je takový ten hlavní větší, kratší popis produktu, který se zobrazuje třeba už v kategorii vlastně jako ten úvod toho popisu. Jo, takže tady ten článek doporučuju, dá se v něm dozvědět spoustu důležitých věcí na toto téma. Tak, co jsou řádky? Jo? My jsme si řekli, co jsou sloupce, každý sloupec je teda nějaký parametr daného produktu. Co jsou řádky? No, chtělo by se říct, že řádky jsou produkty. Není to tak úplně pravda, řádky jsou varianty. Jo? Produkt, který nemá varianty, tak má sloupec pair code prázdnej a pak v tom případě znamená, že každý řádek je jeden produkt. Jo? Pokud ten produkt varianty má, což je třeba případ tady toho produktu Linteo Box kapesníky nebo Wish teniska Speed, tak každý řádek je varianta toho produktu. Jo, takže tady ten vidím, že tady Linteo Box kapesníků má dvě varianty, FIA a ZEL, tak to asi bude fialová a zelená, to bych se tam mohl někde víc doprava v tom Excelu podívat. Ano, tady vidím, mám sloupec AZ, varianta je barva, fialová a zelená, takže čím se ty varianty lišej. Dobrý je, když vy otevřete ten export v tom XLX, že vlastně už je tady od ShopTetu jako předformátovaný ukotvení příček, že vlastně já pořád vidím tenhle ten první sloupec, i když scrolluju dolů, jo, první řádek, a taky vidím ten první sloupec, když pojedu doprava, což zvyšuje přehlednost. To se samozřejmě v Excelu dá nastavit, ale do toho teďka nechci zabíhat, je to za nás nastaveno, takže to funguje dobře.
Tak, takže řádky jsou varianty. Tady třeba vidíme, že ty tenisky budou mít asi víc barev i víc velikostí, takže tady je prostě variant spousta, jo. Takže některý ShopTet, který má 30 produktů, tak může mít 10 000 řádků, protože každý ten produkt může mít spoustu variant, jo. Zatímco nějaký ShopTet, který vypadá, že je úplně plný produktů a každý má jednu variantu, tak v tom Excelu třeba může působit daleko menším, drobnějším dojmem. Dobrý, tak tohle je teda kompletní export ShopTetu. Pokud já bych teďka vzal tady tu tabulku, uložil ji a importoval ji na úplně jakýkoliv e-shop, nebo na úplně prázdnej e-shop, takhle, pokud bych ji importoval na úplně prázdnej e-shop, tak ten e-shop prostě bude vypadat co do produktů, ne samozřejmě co do vzhledu, ale co do produktů a jejich parametrů úplně stejně jako ten můj e-shop, na který jsme se před chvilkou dívali. Než se podíváme na konkrétní úpravy věcí, ještě ukážu, jak importovat ty upravené věci. Takže já bych tady třeba si řekl, že polštář disketa má stát nějaký jiný peníze. Tak si najdu sloupec price, což vím, že už je cena, tady 225 korun, já bych tady napsal 250. Teďka bych to uložil a teďka to chci importovat do toho ShopTetu. Tak, jak na to? Jak na to? Vrátím se sem. My jsme byli v exportu, tady jsme si to ukázali, ve filtrech jsme nic neměli, chtěli jsme celý e-shop, chtěli jsme všechny parametry. Jak importovat ten soubor? Ještě, teď jsem si vzpomněl na jednu věc, malinko teď odskočím, jo, na sekundu. Nemusíte vždycky importovat celý ten soubor. Jediný, co je nutný, aby v tom importu vždycky bylo, jsou tady ty první tři sloupce. Ty tam musí být vždycky. A pak pokud vy ty ostatní sloupce smažete, tak při tom importu na ně nebude mít žádný vliv. Takže já, když bych chtěl upravovat pouze cenu, tak já bych si teď všechny tyhle sloupce bych mohl smazat, kromě sloupce price. Ten by mě zůstal tady. Já bych pak upravoval pouze cenu. Při tom importu té tabulky by se žádný ostatní parametry těch produktů nijak nezměnily. Změní se pouze ten sloupec, který tady zůstane. Když už o tom mluvím, bacha na to, je něco jiného smazat celý sloupec, takže kliknu tady na to Dčko nahoře a dám odstranit. A je něco jiného smazat hodnoty, ale nechat ten nadpis toho sloupce. Pokud já bych smazal pouze hodnoty, ale ten sloupec s tím jeho názvem bych tady takhle nechal, no tak pak samozřejmě mě to přepíše na prázdný hodnoty, čili vlastně ve všech produktech tenhle sloupec pak bude prázdný. Jo, což samozřejmě nechci. Takže já pokud chci, aby se ho to vůbec nedotklo, aby hodnoty, které tady třeba už všude jsou vyplněné, aby tam zůstaly, tak musím smazat úplně celý ten sloupec, včetně toho jeho nadpisu. No, zpátky k tomu importu. Import, tak. Tady dole vyberu produkt, vyberu soubor. V mém případě to je to, co jsem si tam teďka uložil, takže to je tady produkt vše. A tady máme nějaké možnosti, co vlastně vybrat při tom importu. Neměnit produkty a varianty, které nejsou obsaženy v importovaném souboru. To doporučuji v 95% případů. Vy úplně stejně jako si můžete nechat v tom Excelu pouze sloupce, který chcete, aby se to týkalo, tak tam taky můžete nechat pouze řádky, kterých se to týká. Že já, když bych chtěl upravit cenu pouze tady u toho produktu Sunto Korealu Black, který mám na druhém řádku, tak všechny ostatní produkty takhle můžu smazat. Úplně všechny. Takže když bych chtěl tady u toho produktu Sunto Korealu Black změnit cenu a všechno ostatní nechat být pouze u tohohle produktu, pouze cenu, tak tady nechám pouze tenhle ten řádek a pouze kromě těchto tří ještě sloupec price, který mám o kus dál. Všechno ostatní bych mohl smazat, fungovalo by to, pokud bych v importu zaškrt tady to první. Změnit ten produkt, druhá možnost, změnit ten produkty obsažené v importu a smazat, které nejsou obsaženy, to pokud měním varianty, do toho bych teďka úplně nezabředával, bacha tady na to, jo, co je důležitý, bacha tady na tohle to třetí, smazat produkty a varianty, které nejsou obsaženy v importovaném souboru. Tímhletím nejdřív se ten ShopTet celý smaže a pak se do něj vloží to, co je v souboru, který vkládáte, což
pokud nevkládáte úplně celý e-shop, což teda zrovna v tomto mým případě je, tak všechny ostatní produkty, které v tom nejsou, se vám smažou, takže prosím vás na tohle opravdu majzla. Jediný vlastně, kdybych doporučil zvolit tohle, to je, když třeba si tam něco rozhodíte a máte úplně zálohu celého e-shopu, což je můj tenhle ten případ. Samozřejmě ve vašem případě tady asi nebudete mít 30 řádků, jo? V případě velkých e-shopů jich tam může být 15 000. Tak pouze pokud nahráváte úplně celou zálohu celého e-shopu se vším všudy, kdykoliv jindy přijdete, no, nenávratně o data, ne úplně nenávratně, můžete napsat na ShopTet pomoc nebo podporu a oni vám nějakou zálohu jako jsou schopní vyndat historicky z nějakého serveru, ale je to prostě nepříjemnost. Takže pokud upravujete jenom produkty nějakou formou, v 95% případů vždycky tohle. Vybral jsem soubor, products, dám aktivovat přesměrování. Tohle teoreticky určitě dávejte, to kvůli URL, tohle to nedávejte, změňte adresu URL podle názvu produktu, protože vy máte už v tom, ten Google už má nějak ten váš e-shop zaindexovaný, pokud vy mu změníte URL tady tím kliknutím u názvu, u produktů, no tak tu indexaci samozřejmě rozhodíte, což povede k tomu, že se přestanete zobrazovat na organiku, takže tohle to nezaškrtávat, tohle ba naopak zaškrtávat. Takže přesně takhle, jak to mám. Teď můžu dát importovat. Chvíli se to bude točit, to, jak dlouho se to bude točit, závisí samozřejmě na množství produktů, variant, vkládaných parametrů a tohle všeho. Jo, ten můj e-shopeček má 10 produktů nebo kolik, takže tam jako nic není. Vidíme, import proběhl úspěšně, máme 15.38, import proběhl úspěšně, upraveno 12, zpracováno 31. Všechno dopadlo dobře, já když si tady teďka kliknu na zobrazit obchod, tak vidím, že všechno je, jak bylo. A podívejte se na ten můj polštář, ten stál 225 korun. Já jsem si ho tady v ShopTetu, že jo, já jsem si ho tady mám polštář, disketa, takže vidím, že to je řádek 12. Já jsem si tady jeho hodnotu přepsal na 250, takže po tom vložení vidíme, mám cenu 250. Jo, takže tak tímhletím způsobem to funguje. 10 minut teďka věnuju tomu, nějakým, jak ten Excel jako ovládat nějak smysluplně. Jo? Samozřejmě drtivá většina lidí z toho má ten strach, že to je za A nepřehledný, že jo? Což je jako na první pohled. Za B lidi mají strach z toho, že na to šáhnou, už to nikdy nepůjde vrátit zpátky. Jo? Takže znovu připomínám, pokud uděláte si předtím, než se do toho začnete jako v úvozovkách vrtat, pokud si uděláte kompletní export všech parametrů a všech produktů z toho ShopTetu, jak jsme si ukazovali před chvílí, tak to normálně bude fungovat, jo? Pokud tak i když se vám pak, i když něco rozbijete, tak to zase můžete přeimportovat tou zálohou a ten ShopTet bude vypadat tak, jak vypadal normálně předtím. Jo, jinak Excel je asi jasné, když na něco kliknu jednou, tak to vyberu, když chci upravovat ty hodnoty vevnitř, tak na to kliknu dvakrát, pak tady můžu něco dopisovat. Jo, to je asi jasný. Ještě jednou připomenu, zdůrazním, jediný tři důležitý sloupce jsou tyhle, takže já, když my si za chvilinku ukážeme, já si budu upravovat cenu, takže hned si ukážeme, teď bych všechno ostatní mohl smazat, to samý, kdybych chtěl měnit pouze cenu u produktu Wish Teniska Speed 3, tak všechno, co je nad tím i pod tím, můžu mazat. Když už tady máme ten celý e-shop a já jsem řekl, že věnuju 10 minut Excelu, tak se taky pokusím dodržet. Extrémně důležitá věc, pokud máte tabulku v ShopTetu spojitou, to znamená, že v prvním řádku nejsou žádný mezery, to nesmí být, jo, když vkládáte, nesmíte smazat sloupec tímhletím způsobem. Jo, klik jsem na sloupec F a zmáš jsem delete, protože ten sloupec tady pořád je prázdný. Teďka už ta tabulka spojitá není, ona tady je přerušená, že jo, tady nějaký data jsou, tady už nejsou, tady zase jsou. Jo, takže tohle by se neimportovalo. Vy musíte ten sloupec smazat tak, že na něj nahoře kliknu, pravým tlačítkem dám odstranit. Teďka ten sloupec zmizí a takhle to bude fungovat. Ta tabulka musí v horním, tom prvním řádku těch nadpisů parametrů nesmí mít díru v sobě zkrátka. Tahle ta díru nemá, že to je super. Pokud tabulka nemá díru a já kliknu si někam do té tabulky, třeba sem nahoru a tady, je seřadit a filtrovat, jo, asi někteří z vás znají. Když na to kliknu a tady zmáčknu filtr, jo, jsem na kartě domů v tom Excelu, tady seřadit a filtrovat, kliknu tady na to filtr, tak si všimněte, že všude u těch sloupců mě
naskákaly takové pacičky a podle těch věcí já to můžu filtrovat. Takže třeba já si všechny produkty v tom e-shopu můžu seřadit od nejlevnějšího po nejdražší. Takže já si najdu sloupec price, tady dole můžu si jezdit zleva doprava. Já jsem si našel sloupec price, kliknu na tu pacičku a dám seřadit od nejmenšího k největšímu. Tady do filtru bych se úplně nevrhal, to je už na přednášku o Excelu. Na to teďka určitě tady není jako prostor, takže nás by teď primárně měly zajímat tady ty dva řádky, od nejmenšího k největšímu. A úplně celý shop, teď jsem si teďka zdražil od nejlevnějších produktů, zdražil. Celý shop, celý ten můj obchod jsem si teďka seřadil od nejlevnějšího produktu po ten nejdražší. Jo, když si řeknu, že tohle nechci, já chci to třeba seřadit podle kategorií, že jo, že chci mít pod sebou zvlášť kategorie, tak tady mám kategorii text, jak tohle to přesně funguje, si ukážeme, tak já tady kliknu na kategorii text a zase dám seřadit od A do Z. A teďka to mám, tady se takhle dostáhnu, ať se mi tady trošku zpřehlední, teďka to mám seřazený podle sloupce AD, což je super, takže vidím, že oblečení až dole, protože začíná na O a tak podobně. Seřazovat bych mohl podle čehokoliv, protože vidíme, že ty pacičky se nám automaticky tím, že ta tabulka právě nemá tu díru tady, tak se nám udělaly u všech, takže já si můžu seřadit tady třeba podle názvu, teď mám podle abecedy ty produkty. Jo, a takhle, takovouhle formou můžu si s tím Excelem pracovat. Takže to je asi jako taková nejdůležitější věc v tom Excelu, je to seřazování. Jo, takže tady karta domů, seřadit. Když už nechci ty filtry, tak opět kliknu a znova, pozor, nekliknu tady na vymazat, tohle dělá trošku něco jiného, kliknu znova na to filtr, pacičky mě zmizej. Ještě, co bych asi doporučoval, ne vždycky je to důležitý, ale, nebo ne vždycky je to nutný, ale pokud si na to vzpomenete, určitě tím nic neskazíte. Jako zkušenosti mě velí, že ten ShopTet má nějak víc radši, když ten importovaný soubor je seřazený od nejmenšího k největšímu podle sloupce code, podle kódu produktu. Takže předtím, než jdu něco importovat, tak mám takový zvyk, že si zapnu ten filtr a takhle si to seřadím od A do Z. Jedna a pak to teprve jdu exportovat. Ale jak říkáme, jo, není to úplně věc, která by hořela. Jedna důležitá věc u filtrování, prosím. Protože já mimo to, že mám ve Filipes Media na starosti teda technickou stránku těch ShopTetů, mám na starosti jiné věci, ale technickou stránku těch produktů a podobně, toho, jak ty ShopTety se chovají v backgroundu, tak taky je ten Excel můj koníček a učím ho ve firmách a zkrátka je to ještě taková moje bokovka, takže mám dost zkušenosti s tím, jak lidi používají Excel a bacha na tady tu jednu jedinou věc. Jo. Když chcete vybrat celou tabulku filtrovat, tak prostě klikněte někam do té tabulky, nejlépe někam nahoru a klikněte na filtr. Když už máte pocit, že to musíte vybírat, tak klikněte doleva nahoru, dejte CTRL A a vyberte teda úplně celou tabulku. Nikdy prosím nedělejte to, že vyberete třeba jeden sloupec a teďka zapnete ten filtr. Protože já teďka mám tu pacičku jen tady, takže já když seřadím teďka sloupec name podle abecedy, no tak ale ty ostatní sloupce zůstanou tak, jak jsou, že jo. Tím pádem já si samozřejmě úplně rozhodím na těch řádkách najednou, tady ten popisek nebude sedět tady k tomu názvu, že jo. A tím pádem je to celý úplně špatně, jo. Takže bacha na to, nikdy neoznačovat takhle víc buněk, vždycky prostě kliknout někam a dát filtr. Když ta tabulka nemá díry, jak jsem říkal, tak to bude fungovat zkrátka, jo. OK, tak to bylo těch 10 minut k tomu, jak pracovat s Excelem, nebo jak úplně nějaký základní věci. Tak, my se teďka mrkneme o kousek dál, ukážem si konkrétní věc, první kapitolu, a to bude přeceňování, jo, takže já se teďka tady na chvilinku vrátím do této mý krásné prezentace. Hromadné přeceňování. Tak, my už jsme si řekli, že hromadné přeceňování má na starosti sloupec price a my se budeme muset podívat trošičku, jak fungují vzorečky. Pojďme si udělat ještě jednou, ať to není úplný chaos, pojďme si
udělat ještě jednou export produktů. Jo. Půjdu tady do toho mýho e-shopu, tady půjdu normálně na export a co já teďka chci dělat? Já chci dělat hromadný přeceňování, že jo, typicky, tak víte, všechno se teďka zdražuje, inflace, že jo, a představa, že mám jít a v administraci 15 000krát překliknout cenu ze 120 korun na 145 a dát uložit. To se na to člověk radši vyprdne, že jo, a nezdraží to. Jo, v Excelu se to dá udělat za 3 minuty. Doporučuju už v tom exportu si vyexportovat pouze to, co chci. Já bych mohl samozřejmě všechno ostatní tady teďka smazat, nechat tam pouze price a tak. Možný to je, ale může člověk udělat chybu. Lepší je vytvořit si vlastní export produkt, vlastní typ exportu a tam si zaškrtat pouze to, co chceme. Takže já kliknu na vlastní typ exportu, já už ho tady mám. Když si kliknu tady na vlastnosti, tak uvidím, co jsem si všechno vybral. Kód a název a perkod, ten tady jako není napsaný, ale ty tři sloupce, to jsou ty první tři sloupečky, které jsou nejdůležitější. Tak. Všimněte si, že mě teďka jde o cenu, takže v kategorii hlavní ceník já jsem si vybral tady pouze, co se mě teďka bude týkat. Tyhle ty sloupce jsou pro mě teďka důležitý. Pokud bych chtěl přeceňovat pouze a jenom normální cenu, já bych si mohl nechat pouze sloupec cena. Jo? Takže v tomhle případě to teďka pojďme takhle udělat. Exportuju si pouze a jenom sloupec cena. Tak, export jsem si uložil, takže můj export zboží s názvem cena teďka obsahuje pouze ceny. A jsme znova tady. Já si vyberu teda ten typ exportu ceny, který jsem teď předělal. Pozor, důležitý, tady překliknout na ten formát Excelu a já chci přeceňovat celý e-shop. Takže tady nic nedám. To, co filtruju, tady můžu zase filtrovat úplně stejně v tom Excelu tím, že budu mazat ty řádky, jo? Takže já kdybych si to seřadil podle kategorií a všechny ostatní smazal než to oblečení, tak to udělá úplně to samé, jako když já tady vyberu oblečení. Taky tam budu mít pouze kategorie. Ano, Gregor se ptá, jaký je rozdíl mezi úpravou cen v Excelu a hromadnou úpravou ceny přímo v ShopTetu. Za chvilinku se k tomu dostaneme. Jo. Takže já teďka mám zkrátka takhle úplně celý ShopTet bude obsahovat všechny produkty, ale pouze parametr cena. Tak zkusíme, co se stane. Dám exportovat. A jdu na plochu, jo, tady si můžu napsat cena. Tak. Otevřem si ho. Chvilinku. Tak, a máme tady krásnej Excel. Všimněte si, že teďka nám to dost prokouklo, jo? Spoustu věcí, které jsme nepotřebovali, tady nemáme, protože my jsme si vybrali v tom typu exportu pouze price. Odpovím na dotaz Gregora, jaký je rozdíl mezi hromadnou úpravou cen v Excelu, hromadnou úpravou cen v ShopTetu. No samozřejmě rozdíl jako takovej není žádnej. Jo? Výhoda toho Excelu je ta, že těch věcí, co já tady s tím můžu udělat, je daleko víc. My si ukážeme, jak přidat těch 20%, což jde udělat i v tom ShopTetu, ale já si tady můžu, že jo, říct, pokud bych si tady třeba vybral ještě do sloupce E v tom exportu ještě kategorie a seřadil si to podle kategorií, tak já si můžu třeba oblečení zdražit o 10, o 15, něco jiného, prostě konkrétně, jak potřebuju. No, tady vidíme cenu, tak teďka teď je víc možností, že jo, jak mám tady 800, tak já bych mohl tady přepsat 820, tady napsat 370, to je sice pěkný, ale když mám 10 000 řádků, tak to jsem si s tím Excelem zase tolik jako úplně nepomohl. Většina z vás asi ví, že export, nebo že Excel je primárně o tom, že počítá, že jo, je to hodně vymakaná kalkulačka, jak docílit toho, aby mě Excel něco spočítal. Když chci, aby Excel dělal něco, že jo, když já kliknu dvakrát na buňku, tak do ní píšu něco.
Když chci, aby to, co tam napíšu, nebylo to, co tam napíšu, ale abych mohl nějak počítat, tak musím vždycky začít rovná se. Takže když chci něco v Excelu spočítat, musím začít rovná se. No a teďka pravidlo, Excel má prostě nějaký pravidla, mám tady sloupec price a já teďka vedle si chci spočítat tu moji novou cenu. Pak ten starý sloupec price smažu a tady napíšu takhle price, že jo, a to bude ten můj nový sloupec price. Jo, takže napíšu rovná se, tím se dostanu v tom Excelu vlastně do nějakého módu. Editování. No a co já teďka chci? No já chci tu buňku, tady tu, takže já když jsem napsal rovná se, tak na ní můžu normálně kliknout. Všimněte si, že to nenapsalo 800, vybralo to prostě tu hodnotu, která je v té buňce. A teďka hypoteticky já bych třeba chtěl všechny ty produkty slevnit o 20%. To je matematická operace, takže já jsem vybral tady tu buňku, no a slevnit o 20% je matematicky krát 0,8, takže normálně napíšu hvězdička krát 0,8. Když dám teďka Enter, tak tady mám číslo 640, jo? Tak to je výsledek 800 krát 0,8, takže jsem slevnil, no dobrý, a já to teďka chci pro všechny ty produkty. Tak, to je zase klasická Excelovina, tady vpravo dole je takovej růžek, všimněte si, že když vy na něj najedete, na tenhle ten čtvereček tady, já to malinko přiblížím ještě, když na něj najedete, tak se ten kurzor změní z takový jiný bílýho křížku na bílej křížek, jo, jiný takovej černej, tak v momentě, kdy se mě to změní ten černej, to budu držet, tak to můžu roztáhnout až úplně dolů, to je jedna z možností, ta je taková, řekl bych, trošku pracná. Jednodušší je prostě vzít tady ten a dvakrát na něj kliknout. Pak se mě rozpočítají ty ceny až úplně dolů. Jo, takže všimněte si teďka, mám ceny o 20% slevně. Teď jsem vlastně prostě úplně v krátkosti řečeno, jsem celý e-shop teďka slevnil o 20%. Tady mám nějaký desetinný místa. Tady nahoře, že jo, vybírám formát textu, tady já můžu ubírat, přibírat desetinný místa, když tam žádný desetinný místo nechci, tak tady kliknu na tady tu modrou šipečku, no mě to zmizí. Jo, to je spousta fíglů v Excelu, který teďka jakoby není na ně tady prostor rozebírat, jo. Extrémně důležitá věc. Super, já jsem to všechno zlevnil, teďka extrémně důležitá věc, jo. Jenže, co je v té buňce napsaný? V té buňce není napsaný 640, v té buňce je napsaný to, co je tady nahoře v tom stavovém řádku, takže v té buňce je napsáno rovná se D2x 0,8. Čili já, když importuju do ShopTetu, on to nepřečte jako 640, on to přečte jako tady ten blábol a řekne, že to je nesmysl, že to prostě, a neimportuje to, nebude to fungovat, jo. Čili já ten sloupec s těma mýma výpočtama pak ještě musím vzít, takhle celý ho vezmu, dám CTRL-C, nahoře za Ečko dám CTRL-C, půjdu vedle do prázdného, nebo vytvořím si prázdný sloupec, že jo, to jde tak, že dám pravým tlačítkem, ale já už tady mám spoustu prázdných sloupců, půjdu na prázdný sloupec a teď je to důležitý, já to tady musím na kartě domů vložit jako hodnoty, tady to, musím vybrat tady to, jo, takže tady vlevo nahoře vyberu vložit jako hodnoty. Kliknu. Teďka si všimněte, jaký je rozdíl mezi 640 nalevo a napravo. Ta nalevo je tohleto. Tady mám pořád napsaný tohle, zatímco tady mám napsáno 640. Takže tenhle ten sloupec teďka je pro mě ten stěžejní. Tady zase můžu ubrat tu desetinou, čtyři desetinný místa. A tyhle dva sloupce bych teďka smazal. Jo, tohle, kdybych teďka importoval do ShopTetu, tak jsem celý ShopTet zlevnil o 20%. Jo, všimněte si, že tady už teď mám hodnoty. Pozor akorát, že je pravda, že tady tím já sice ty desetinný místa zmizím, ale oni tam pořád jsou napsaný, jo, takže existuje funkce zaokrouhlit, zase nebudu do toho teďka zabíhat, ale existuje v Excelu funkce zaokrouhlit, kterou jde zaokrouhlit na desítky, na stovky, na cokoliv. Pokud člověk někdy napsal nějakou funkci v Excelu, tak si myslím, že na to i docela jde přijít.
Tak, já když se tady mrknu na tu prezentaci, takže my jsme si ukázali, jo, vzorec pro slevu 20% je buňka, 0, buňka krát 0,8, vzorec pro zdražení o 20% je buňka krát 1,2. Tak, tady pozor na tenhle ten poslední řádek. Pokud zlevníte o 20% a opět zdražíte o 20%, nedostanete stejnou cenu. Takže pokud vy se rozhodnete, že už tu slevu nechcete a že to zase chcete vrátit tak, jak to bylo, tak to nemůžete vynásobit 1,2, jo, protože když já tady 640 vynásobím 1,2, takže já zase bych šel do prázdného sloupce, tady bych dal rovná se, vyberu 640 krát 1,2, tak nedostanu to číslo, co jsem měl předtím. Jo? To je prostě matematicky daný, protože já už těch dalších 20% nepřidávám z toho původního celku, ale z toho nového celku, takže to je prostě menší to číslo. Když budete mít stovku a tu stovku slevníte krát 0,8, tak máte 80 korun. A když těch 80 korun rovná se tady těch 80 korun krát 1,2, tak dostanete 96. Jo, takže o tomhle teďka mluvím. Bacha na tohleto, takže pokud pak budete chtít ty ceny vrátit tak, jak jste je měli, tak buď musíte nějak přestrojit členku nebo někde spočítat ten koeficient, anebo to tam dát z nějaký zálohy, kterou si předtím zálohujete. Zálohovat samozřejmě nemusíte celý e-shop, pokud chcete zálohovat pouze ceny, tak prostě zálohujete pouze ceny. Jo, OK, hromadný přeceňování. To byl i malinko takový jako antré. Tak, já rovnou pokročím k další kapitole, a to je nastavování akčních cen. To je jakoby po hromadném přeceňování, řekl bych, no tak jako společně se držejí za ruku, jsou na prvním místě nejpoužívanějších úprav v Excelu. Pan Petr se ptá, jestli může formát buňky zůstat jako číslo a jestli to nemusí být měna. Nesmí to být měna, jo, zní odpověď. Vlastně, pardon, může to být i měna, bych kecal, může to být i měna, ale nedělal bych to, protože všimněte si, já tady mám nějaký číslo. Vždycky důležitý v tom Excelu je, co je napsaný v tom řádku, ne, co ten Excel zobrazí, jo? Takže tady je napsaný 640, já když teďka si to tady takhle všechno označím a tady to překliknu na měnu, no tak se mě tady udělalo 0,2 halíře a koruny, ale v tom řádku je pořád 640. Takže z pohledu Excelu se absolutně vůbec nic nemění. Jo? To, že tady je čárka 0,0 a koruny, to je jenom nějaký zobrazování toho Excelu, aby jsem se na to hezky díval a viděl jsem, kolik to stojí nebo kolik mám peněz. Ale z pohledu Excelu, to, co je v té bunce, se absolutně vůbec nijak nezměnilo. V té bunce je pořád 640, takže ty formáty jsou spíš o způsobu zobrazování té věci, než o tom samotném obsahu. A naopak, ano, plánujeme rozšíření na EUR, budou tedy potom dva sloupce, jeden CZK a druhý EUR. Ptá se pan Vala. Když už jsme u toho, ukážu, jo. Já tady přeskočím do toho Excelu, kde mám všechno. A pojedu doprava a tady vidím, tohleto. Plánujeme rozšíření na EUR, jo. Pokud vy plánujete rozšíření na EUR, tak to ShopTet umí. Jako to se musí udělat tak, že mám koruny a nastavím si v administraci toho ShopTetu eura a ten ShopTet pak automaticky dle aktuálního kurzu koruny a eura, pokud ten člověk třeba klikne na slovenskou verzi nebo si překlikne zobrazování toho ShopTetu na eura, já myslím, že to ale uvidíme i tady v tom úplně mým základním. Ne, tak musím mít v administraci nastavenou druhou měnu. Takže to, na co se ptá pan Vala, se nedělá přímo tady. Měnu tady můžu určit. Já když bych tady napsal EUR v tom ve sloupci currency, což je měna, tak teď to bude 800 euro ten produkt stát. Pokud chcete udělat e-shop v eurech, tak místo CZK všude nahradíte EUR a napíšete ceny v eurech. Ale pozor, pak ten ShopTet musíte nahrát někam jinam.
pokud to chcete mít na jednom ShopTetu s jednou doménou, jakoby dvě jazykový, potažmo dvě měnový mutace, tak vy zadáváte tu hodnotu vždycky pouze v jedné tý měně a tu druhou měnu si ShopTet dopočítá podle aktuálního kurzu. Jo? Takže pokud to budete mít všechno na www.eshop.cz, ale chcete, aby se vám to zobrazovalo v eurech, tak to ShopTet dopočítává sám podle aktuálního kurzu. Jo, tak doufám, že jsem odpověděl. Klidně se takhle ptejte, já pokročím těm akčním cenám. Pan Gregor se ptal na to hromadné přeceňování. Ono hromadné přeceňování v ShopTetu nijak udělat nejde, že v administraci, já bych teď kecal, možná tam někde jakože jde nastavit, že jako průměrně zvednete cenu o nějaký procento, ale jak jsem říkal, je to napříč všemi spektry, jo? Takže když si v tom se člověk udělat nějaký rozdělení, musí použít Excel. Kdy člověk Excel musí použít? Vždycky, pokud nechce to dělat rukama, jsou právě ty akční ceny. Tak, budou se nás týkat tyhle ty sloupce. Standard price, action from, action until. Tak když už jsem to takhle pěkně prozradil, tak rovnou uděláme ten export. Jo? Takže já půjdu do administrace. Tady dám export. Tady dám ceny, akorát si teďka ten můj export, ten export si tady změním. Mně se teďka bude týkat price, standard price, dáme si i nákupní cenu, měnu a akční cenu od a do. Dávám uložit. A pardon, ještě jsem si tam nezaklik akci do, tak ještě se tam vrátím jednou. Tak, akce do, ještě si zaškrtnem. Tohle to mě tentokrát bude stačit. Super, takže jsem si ten můj export upravil, takže zase znova můžu tady rovnou kliknout na export. Kliknu tady na ceny, připomínám, tady zase překliknu na to, chci celý e-shop a překlikávám. Tak, uložím si to. Já si tady teďka vypnu ty starý moje Excely. Neukládat. Tak. Vysvětlení těch sloupců, jo, ten ShopTet je malinko v tomhle, tom bych řekl, nepřehlednej, nebo spíš jako, ono to asi úplně jinak udělat nejde, jo, ale úplně to není tak, jak by člověk jako na první dobrou čekal, že se to bude chovat. Takže já se teďka tady pokusím vysvětlit. Všimněte si, že já tady ty sloupce mám a oni jsou prázdní, to je to, o čem jsem mluvil, oni nebudou mít na nic vliv. Jo, takže když tam ten sloupec je, když tam takhle zůstane a já bych tam tohle importoval, tak u všech produktů bude standard price prázdná. Pokud já už bych měl někde nějaký čísla a nechtěl bych, aby na ně ten export měl jakýkoliv vliv na ty čísla, ne aby mě to přemazalo, tak musím smazat celý ten sloupec, včetně toho nadpisu. Dát takhle, odstranit a úplně takhle ho úplně smazat. To já teďka nechci. Tak. Okénko do fungování cen v ShopTetu, jo. Price je price. To jsme si ukázali. Když prostě přepíšu cenu, tak tady v tom ShopTetu se mě změní prostě tady price. Zkusíme to zase na tom polštáři, jo. Ukážeme všechny ty možný rozdíly. Jenom, asi to je všem úplně jasný, ale jenom pro upozornění. Já když půjdu do administrace produktu, tak každý tenhle ten čtvereček, který, jo, pardon, upravit produkt, já jsem to zmáčk blbě. Každý tenhle ten čtvereček, který tady je, je vlastně ten jeden sloupec, že jo, takže teď jsem na ceníku, takže tohle je ten můj sloupec price, standard price je standard price, nákupní cena, měna, všechny tyhle ty věci, které tady jsou, já najdu v těch jednotlivých sloupcích, jo, takže já tím, že tady něco překliknu, tak já vlastně jenom upravuju ten Excel, jo? Takže to, je to úplně vlastně to samé, akorát tady já to vyplňuji nějaký administraci, tady já to upravuju v tom Excelu. Zpátky k našim cenám. Tak, pojďme se podívat na ten náš polštář, na něm si to pěkně ukážeme. Jak se to jmenuje? Polštář disketa. Tak,
price. Co je standard price? Standard price, mám to tady takhle pěkně napsaný, standardní prodejní cena. Pokud, a teď se podíváme, co tady já k tomu píšu. Pokud je nižší než cena ve sloupci price, zobrazí se na e-shopu kolečko s procentuální slevou. Ukážeme si. Já doporučuju z několika důvodů, pokud neřešíte rozdíl mezi price a standard price, ty sloupce mít oba stejný, to znamená, a pokud nemáte žádnou slevu. Za chvilinku si řekneme proč. Tak mám tady polštář disketa za 250 a já tady napíšu 200. Dám teďka uložit. Rovnou půjdu na ten můj shop teď a importuju to tam. Jo, takže to jsme si neměnit produkty, jasně, aktivovat, jasně, tady si vyberu tenhle ten můj, bylo toto s tou jedničkou, že jo, importovat. Import proběhne úspěšně a my se teďka podíváme do toho obchodu, co se stalo s disketou. Aha, pardon, tak to jsem, ještě dáme F5. To jsem to tam nahrál zas. Chvilinku. Mě to samotný trošku překvapilo teda. Za normálních okolností, které se děly vždycky tisíckrát předtím, by cena teďka měla být 200 korun a mělo by tady být takový slevový kolečko. Já ukážu, to je ten důvod, proč já doporučuji mít standard price vždycky stejnou jako price, jo. Ukážu, který kolečko jsem měl na mysli, když vyplním akční cenu. Tak já ty 200 dám do akční ceny. Jo? Teďka jsem vyplnil 200 do akční ceny, standard price i price mám stejný, dám uložit. Ještě jednou to teda importuju do toho ShopTetu. Jo, máte pravdu, jasně, jasně, jasně. Pokud je nižší než price, než standard price, tak se to ukáže. Já jsem to řekl blbě, já se podívám do té prezentace. A já mám to napsané, ale naopak je tady, takže to je moje hloupost, to se omlouvám. Samozřejmě je to tak, jak píše třeba kolega Roman, je to obráceně, jo? Takže já kdybych měl 200 u price a 200 u standard price, tak tam to kolečko bude. To kolečko se nám tam ale ukáže i v tomhle případě a to je právě takový ten chyták. Jo? To je druhá možnost, jak já můžu to hromadně upravit a to je nastavení těch akčních cen. Takže já když tohle budu mít stejný, tak a teďka jsem vyplnil action price za 200, vložím to, tak teďka už mě to tam skočí a ten výpočet té slevy, tak teďka, když já dám tady je zobrazit, tak a už mě to stojí 200 a tady mě svítí kolečko, že jsem zlevnil o 20% a výpočet té action price, který jde i do zbožáků, pozor, jde ze sloupce standard price. Takže takže action price sloupec se vyplňuje, vypočítá vlastně ta sleva podle sloupce standard price. Takže proto já doporučuji mít price a standard price, pokud s nima nijak nepracujete, spousta e-shopů s nima pracuje. Doporučuje mít stejný. Z toho důvodu, že vy když tady máte 200, tady máte 20%, tak XML feed, který posíláte do Google, do Facebooku a všude, tak bude správně zobrazovat slevu 20%. Jo? Já, kdybych k tomu přišel poprvé, tak bych čekal, že se to bude počítat ze sloupce price. Jo? Není to tak, počítá se ze sloupce standard price. V tom případě action price 200. Takhle já můžu samozřejmě si nastavovat akční ceny hromadně u těch produktů, takže pokud chci
slevnit všechny produkty o 20%, tak pokud to slevním tak, jak jsme to dělali předtím, tak mi na tom e-shopu nic svítit nebude, že jo? Ty produkty prostě změní svoji cenu, ale pokud já chci svým zákazníkům zdůraznit, že jsem slevnil o 20%, tak je potřeba to dát do sloupce Action Price, což nejde hromadně udělat nijak jinak, než než v Excelu. Co dělá sloupec Action From a Action Until? Ukážem si tady. Tak, tady ještě povídání k Action Price může být časově omezena, jak i časově omezovat si ukážeme hnedka za sekundu. Pokud je nižší než Price a Standard Price, ukáže se kolečko se slevou. To jsme si říkali. Pozor, cenu produktu můžeme pomocí Action Price i zvyšovat. Jo, takže když bude Action Price vyšší než Price nebo Standard Price, bude se zobrazovat ta Action Price. Samozřejmě nezobrazí se tam kolečko plus 35%. Jo, to se tam samozřejmě nezobrazí, bude tam prostě vyšší cena. Co je důležitý, je tady ta poznámka dole. Aby se kolečko se slevou ukazovalo, musí být Standard Price vyplněna. Doporučí proto mít stejnou jako Price, to už jsem říkal. Pokud já bych to udělal tady tou formou, jo, teď jsme na polštáři disketa, když bych já bych udělal u všech produktů tady ten způsob, tak mně tam bude svítit 200 u toho produktu, ale nebude tam svítit ta sleva 20%. Aby tam svítila sleva 20%, musí být vyplněný sloupec Standard Price. Jo? Takže tohle jediný na to bacha. Jak nastavit to časové omezení? Normálně sem napíšu datum, akorát důležitý, to datum musí mít tento formát. Jo? Od do. Opravdu tento, takže nesmí tam být tečka. Jo? Takže pokud chcete, aby ta akční cena se vám automaticky z toho e-shopu na velikonoční slevu, tak to chcete do 10. dubna. Tak kdybych chtěl tu slevu do 10. dubna, tak u všech produktů nastavím, nebo u všech řádků v tom Excelu nastavím 2022, duben je čtvrtý a takhle. Jo? V tomhle formátu doporučuju tady formátování mít jako text, protože v Excel pak někdy, když to dáte jako datum, tak si to sám přelouská a dá mezi to třeba tečky. Jo, třeba ty podívejte, teď jsem to překlik na dlouhý, což samozřejmě jako se nezachová úplně správně. Ale vzhledem k tomu, že my to upravujeme v XLXXL, tak by to mělo fungovat, protože, jak jsem říkal, tady v tom řádku nahoře je tohle datum. I tak doporučuji všude, kde nepracujeme jako s nějakýma konkrétně číslama, dávat hodnotu text v té buňce a vyplňovat to opravdu jako text. Takže teďka, když tohle bych vložil na e-shop, tak budu mít kolečko se slevou 20%, která se mě sama vypne 4.10. Když bych tohle chtěl udělat pro všechny, tak tohle takhle sem pěkně vložím a takhle si to rozkopíru na celý e-shop. Pak mám jistotu, že ten Action Price skončí 10. dubna a já už se o to nijak nemusím starat. Všechny moje nastavené akční ceny skončej na tomhletom datu. Jo, takže já vzhledem k tomu, že na začátku jsem tam udělal ten renonc, tak ještě to malinko shrnu. Máme teda price, standard price a action price. Co je nákupní cena, řeknu úplně na závěr. Price, standard price, action price. Pokud jste doteď s tímhle nepracovali a chtěli byste, aby Google a Facebook a všichni při těch action price opravdu se chovali správně, doporučuji úplně jednoduše vzít ten sloupec price, skopírovat ho vedle do standard price a akorát nahoře název sloupce, že ho musí být standard price touhletou formou. A tím zajistím, že mám ty ceny stejný a pak zajistím taky to, že se mě ta akční cena, že se mě bude správně ukazovat ta vlaječka s tou slevou. Ještě jednou připomínám, kdybych já to měl takhle, tady ten sloupec by byl prázdný. A tady jsem měl akční cenu 200, tak sice na e-shopu ten polštář bude stát 200, ale nebude u něj to kolečko se slevou, což my samozřejmě chceme, aby ten zákazník viděl, že jo, jak hodně jsme slevnili. Proto důležitý při slevách mít vyplněný standard price. Pak už stačí vyplnit action price. Pokud chcete i omezit od kdy do kdy,
To jsou tyhle ty dva sloupečky. Jediný, co tady je důležitý, dodržet tady ten formát. Vrátím se ještě, než půjdu pro Chase Price, jo? Nákupní cena. Ta se nikde na ShopTetu nezobrazuje, ale je to nákupní cena, za kterou vy to zboží nakupujete, já nevím, od dodavatele nebo od někoho. K čemu je to dobrý? Dobrý je to k tomu, aby vám ShopTet správně ukazoval ziskovou marži. Jo? Já když budu v administraci a půjdu tady do objednávky a obraty, statistiky objednávky a obraty, no tak samozřejmě já tady mám dvě defaultní objednávky, ale vidíte, že zisková marže je 240 korun. Jo? Tak aby se tohle správně, ono ty tady dokonce píšou, cena minus nákupní cena krát počet prodaných kusů. Takže aby se vám správně počítala tady ta zisková marže v administraci ShopTetu, je důležitý mít vyplněnou tu nákupní cenu, což je tady purchase price. Jo? Takže tenhle sloupec se nezobrazuje klientům. Ano, Radek se ptá, musí být vyplněno i datum od nebo ne, pokud chci zadat akční cenu i hned. Odpověď zní nemusí. Pokud to necháte prázdný, ten sloupec, tak momentem importování začíná platit. Jo? Pokud necháte action until prázdný, tak bude platit navždy. Jo? Takže takhle to funguje. Takže nemusíme vyplňovat action from, pokud to děláme zrovna v ten moment, kdy chceme, aby sleva začala platit. Tak to tam prostě normálně rovnou importuju. Ten sloupec buď můžu nechat prázdnej, anebo ho můžu úplně smazat z toho ShopTetu. V tomhle případě je to jedno prostě, protože já s tím to nechci nějak upravovat. Pokud bych chtěl, aby některé produkty začaly až na konci března, že jo, třeba vyš teniska, tak bych tady napsal takhle 0,31, to bych si roztáhl na všechny ty tenisky. Jo, bacha, když roztahujete jednu buňku, tak ono pak to přičítá na konci to číslo. To je v tom je Excelkovej vyčuraný, takže je dobrý si takhle vždycky skopírovat. Takhle dvě, prostě zajistit, abych měl všude stejný číslo. Jo, tak to, teďka tenisky by mě začaly platit až 31. Všechny ostatní produkty by mě začaly platit okamžitě importováním. Tak, paní Valina Kociánová se ptá, jestli nákupka je včetně DPH nebo bez DPH. Je to úplně stejná cena jako všechny ostatní, takže z DPH. Tady se chvilinku ještě mrknu, ještě se ptáte, jestli je ve stejném formátu, jako je zobrazení v administraci, což já teď úplně přesně nevím, mrknu se, jak to tam vlastně vypadá, protože já právě tím používáním toho Excelu jsem na úpravy produktů v administraci, pokud se opravdu nejedná o nějaký jako jedno kliknutí nebo změnu obrázku nebo něco takového, už jsem jako zanevřel. No, nákupní cena je normálně z DPH, stejně jako všechny ostatní ceny. Jo. Tak, takže toliko k cenám. Jestli teďka ještě někdo má nějaký rychlý dotaz k tomu přeceňování, tak ať se vejdu nějak zhruba do té hodiny a půl, tak bych ještě nakonec ukázal upravování kategorií. Jo. Protože my jsme ty ceny nějakým způsobem projeli. Akční ceny jsme si ukázali, to je fakt dobrý, protože paní Kocianová píše, že v administraci se dá vybrat, jestli se ceny zobrazují z DPH nebo bez DPH, tak stále platí to, co říkám, na základě vašeho nastavení to pak bude platit i u těch ostatních cen, že jo, závisí na tom, jestli je člověk pláce, nepláce, jak to počítá a tak dál. Jo, takže prostě ta cena, nákupní cena se chová stejně jako ty prodejní ceny, takže tak, jak si nastavíte v administraci to nastavení pro tenhle typ ceny, tak se to bude chovat pro všechny ty ostatní. Jo, takže teď jsme projeli ty akční ceny, ještě jednou ukážu, kde to je. To je fakt nejdůležitější asi, protože ty akční ceny nejdou nijak hromadně. Jo, vy chcete udělat slevu 20% na všechny trička. No a jak jsem říkal, jo, když má tričko 10 variant a 10 produktů, tak to je prostě neuvěřitelná divočina. Jo, takže vy si můžete exportovat, vyfiltrovat si pouze kategorii trička, a už to sem prostě takhle naflákáte, jenom důležitý tady dodržet, pokud budete řešit datum, tady dodržet formát
A to je vlastně všechno. Jo, tady napsat prostě číslo. Jestli tam je desetinný místo nebo není, nehraje žádnou roli. Prostě. A ještě jednou připomenu, pokud chcete, aby se ukazovalo to kolečko s tou slevou, jako já jsem to měl tady na tom polštáři, tak musíte mít vyplněný i ty i ten sloupec standard price, jo? Proto ještě jednou připomínám, doporučuji mít standard price a price stejný, pokud s tím nepracujete žádnou jinou formou. Ano, v rychlosti teďka ukážu kategorie, protože my už jsme tady experti v tom Excelu, že jo, co jsme si tady teď ukázali, takže já jenom ukážu tady na tom mým souboru vše logiku zapisování do kategorií, jo. Tak, já tady mám teďka bordelek v tanku, můžu tady upravovat obrázky, to mě ale teďka celkem nezajímá, takže já si všechny sloupce smažu, kromě kategorií, jo. Tady mám nějaký kategorie texty, to tady nechám. Tohle všechno ostatní tady konec konců taky můžu nechat, jo. Já to tady jen takhle rozšířím, ať tady máme nějaký přehled. Tak. Ondřej Zahrádka píše, že nastavení závisí na účetních programech, na nastavení v pohodě, to je samozřejmostí. Takže pokud máte napojení na třeba na pohodu, tak samozřejmě musíte mít nastavení těch cen v ShopTetu tak, jak to máte nastavený v pohodě. Jo, to je jasná věc. Dobrý, kategorie, mrkněme se na to. Každý produkt je defaultně, má defaultní kategorii a pak může být ve vícero daných kategoriích, že jo. Já můžu mít produkt ve spoustě kategorií, který chci, že jo. Můžu mít třeba rozdělený, nevím, mám třeba e-shop s lyžema, tak to můžu mít v lyžařství, v zimních sportech, jo. Prostě produkt může být ve vícero kategoriích. Tak, všimněte si, já mám kategorii na tom ShopTetu. Módní doplňky. A tam mám třeba boty, jo, pod kategorii. A teď se mrkneme, jak to vypadá v tom Excelu. Je to velice intuitivní, malinko to přiblížím, ať na to pěkně je vidět. Jo, módní doplňky, boty. Tenhle ten zobáček ukazuje určuje pod kategorii, jo. A jeden fígl tady je a já ho mám tady v prezentaci. Já tu prezentaci pak asi není problém někam nějak vložit. Ale ve své podstatě to, co je napsané tady, najdete v tom článku, který jsem vložil do toho chatu, jo, od ShopTetu. Kategorie. Default kategorie, to jsme si řekli. Defaultní kategorie, to je i kategorie, kde vlastně budou zbožáky hledat ten produkt. Jo? Takže defaultní kategorie musí být nastavená. Kategorie texty jsou nějaké kategorie, ve kterých ty produkty nalezneme na tom e-shopu, jasně. Tak. Ukázali jsme si, kterých sloupců se to týká a forma zápisu. Tady je důležitý teďka tady ty dva řádky. Pokud já to mám napsaný tak, jak to tam mám napsaný já, tak produkt bude vidět jak v celé kategorii v domácnosti, tak v podkategorii elektronika. Pokud já bych tam ty zobáčky dal dva, tak bude vidět pouze v kategorii elektronika a ne v kategorii domácnost. Jo? To je prostě nějaký syntax. Bacha, musí tady být normálně mezera. Je to přesně tak, jak to je napsaný tady, tak to musí být napsaný. Když už tady jsem, u default kategorii vždycky píšeme jeden zobáček, jo? Tam neexistuje tohle, takže u default kategorii vždy psát jeden zobáček, u default kategorii a v té kategorii to bude. A u kategorii textů já si můžu vybrat, jestli to chci až v té poslední kategorii, to je ta druhá varianta, a nebo ve všech kategoriích, vlastně nad kategoriích, jo? To je ten první případ. Takže mrknem tady do toho, jak já to tady mám. Já vidím, že všechno mám v obojím. Já kdybych, zase ten můj polštář, já to nebudu teďka znova importovat, protože myslím, že to je jasný. Kdybych já tady udělal tohleto, kdybych takhle to teď tam vložil a šel na ten e-shop, kliknul na do domácnosti, tak já tady ten produkt vidím, ale kdybych teďka importoval to, co jsem upravil, tak tady ten produkt nebude. Bude až v té podkategorii do obýváku. Protože jsem tam dal dva zobáčky. Pokud chci, obecně asi já doporučuji vždycky, jakože to má být všude, jo? Ale jsou případy, kdy se to opravdu nehodí. Takže pokud bych chtěl, aby to bylo jenom do obýváku, mám tady tuhle tu variantu, jo? S těma dvěma zobáčkama.
když chci, aby to bylo i v té nadkategorii, mám tam jeden zobáček. Ale bacha, přepsal jsem to v default kategorii, což jsem řekl, že se nesmí, jo? To musím přepsat, to je blbě, to jsem před chvílí říkal, že ve sloupci default kategorii můžu používat pouze jeden zobáček, musel bych to napsat sem takhle, jo, do kategorie textu. Teďka už bych to v kategorii do domácnosti ten produkt neviděl. Všimněte si, že produkt může být ve více do kategoriích, že jo, mám tady, co to je, mám tady odpadkový koš a mám ho v kategorii do domácnosti defaultně a tu mám ještě do domácnosti, do kuchyně, do obýváku, do pracovny, jo, takže může být ve více do kategoriích. Já tady ještě ukážu zajímavost, jenom logiku toho, co já vlastně v tom Excelu upravuju oproti těm kategoriím, aby to všem bylo jasno, o co tady kráčí. V tomhle případě mám napsaný do domácnosti, do obýváku jedním zobáčkem. V tomhle případě mám dva zobáčky. Jo? Tohle je celá logika. Tohle je celá logika. Samozřejmě vidíte, já ten produkt můžu dát do více do kategorií, takže já kdybych ho dal ještě sem, tak tohle je kategorie text 1, tohle nahoře bude kategorie text 2 a výchozí kategorie, to je ten můj sloupec default kategorie. Jo? Takže když nevíte, jak to v tom ShopTetu dělat, tak je třeba super si vzít jeden produkt, naklikat si to manuálně, pak si to exportovat a podle toho, jak se vám to udělalo v tom vámi exportovaném produktu, který jste si naklikali manuálně, protože tady vidíte, jak chcete, tak pak to pravidlo aplikovat, že jo, na ty všechny ostatní produkty. Jo? Takže tohle doporučuji dělat. Když víte, že chcete něco udělat pro všechny stejně, tak si to normálně změňte v té administraci, u jednoho produktu, pak si to exportujte, podívejte se, jak se vám to exportovalo a dle stejné metriky si to prostě udělejte, ty ostatní produkty. Tak, Jitka Slovánková, stihneme probrat hromadné přidávání a ubírání variant? Děkuji. Já jsem se tak nějak chtěl vejít do hodiny a půl, tam se zhruba přesně teďka nacházíme a pak jsem chtěl ještě určitě třeba půl hoďky nechat prostor na dotazy. Jo? Takže prostor na dotazy jsem tímhle nechal, Jitka Schovánková se mě zeptala na hromadný přidávání variant, tak není důvod nepokračovat v úvozovkách v tom mým slajdu, protože další bod je hned a teď opět přesně to, na co jsme se ptali. Varianty, parametry, variant, jo. Chvilinku nechám, tady je víc textu, tak samozřejmě vždycky to potržený je sloupec, tak vás, já si napiju, tak jenom si to přečtěte, jak máte představu, co se bude dít a mrkneme se na to hnedka v tom Excelu. Jo, teďka to zní jako hodně divoce. Per kód, ten už jsme tam viděli, variant visibility, to vám ukážu, a variant název. Pojďme se podívat, jak to vypadá v praxi, ať tady nevaříme z vody. Já dokonce tady mám případ, na kterém my si to ukážeme. Tak, jak poznám, že jo, tohle je ten můj ShopTet, kde jsem měl všechno, něco jsem teda smazal, popisky a obrázky, ale to je celkem jedno. Mimochodem, když bych tady vložil místo Edge, pořadí těch sloupců je jedno, to jsem chtěl říct ještě. Pořadí, jestli teďka tady budete mít name nebo default kategorie, úplně jedno, jo? Já si sem můžu vložit sloupec description. A mám tady, jo, a tady bude sloupec description. Když dodržím ten název toho sloupce, tak je úplně jedno, co je první, co je druhý. Jako tyhle první tři bych nechal asi takhle. A co se děje odsaď dál, už je úplně jedno. Jo? Takže pořadí sloupců je jedno, pořadí řádku je jedno. Jak poznám variantu? Varianta má pair kód. Kód je unikátní pro každou variantu. Jo? A pair kód je to, co říká ShopTetu, tenhle ten produkt je jeden produkt. Vlastně to jsou produktové karty, jo? Pair kód jsou vlastně produktové karty, že jo? Buď je to každý z těchto řádků, když není varianta, a když to variantu má, tak to tady má pair kód. Takže třeba vidíme, tady mám jedničky a tohle samý je dvojka, takže všechno tohle bude jedna produktová karta s těmahle variantama. A tady mám ještě druhý produkt s variantama, kapesníčky, to jsou ty fialový a zelený, jak jsme se na ně dívali. Tak, kategorie my máme za sebou, já je teďka smažu.
Ceny máme taky za sebou, já je taky smažu, protože já se chci dostat přesně k tomuhle. Tak. Varianty. Podívejte se, jak fungují ShopTetu varianty. Víte, že když chcete založit nějakou variantu, Ivan Valas se ptá, jestli jdou i přes Excel nahrát produkty, jestli by mohl dohrát pouze fotky. Ano, samozřejmě, pokud vy si uděláte export celého ShopTetu, a pak normálně bych já tady začal psát, já už tady mám spoustu sloupců smazaných, ale kdybych si tady vymyslel nějaký kód, že jo, 45, tady nic, tady, že ten produkt se jmenuje ahoj, tady, a už bych psal do každého sloupce to, co chci, tak ten produkt se normálně vytvoří, jo, není vůbec důvod ani ty produkty vytvářet v tom. Dokonce, pokud máte URL obrázku a vložíte ho do sloupců, jak se to jmenuje, default image a image, a to URL ani nemusí být ze ShopTetu, musí to být prostě URL vedoucí přímo k tomu obrázku, tak ho tam můžete nahrát a při importu on se sám ten obrázek přenahraje do ShopTetu. Takže i obrázky se dají pomocí Excelu nahrávat. Já bohužel sloupec s obrázkama už jsem si smazal, ale je to prostě jeden z těch sloupců, který nastavujeme v tom exportu, tak si vezmu, že chci obrázky, a to mám image 1, image 2, image 3, image 4 až image nevím kolik, podle toho, kolik mám obrázků. A do toho čtverečku budu vkládat URL obrázku. Jo? Takže já, když bych tady chtěl vložit úplně náhodný obrázek, tady dám obrázek internetu, takže napíšu internet, dám obrázky. Tak, tady mě to našlo internet. Jo, takže takovejhle normálně obrázek, bez problému, když bych tam takhle vložil, přesně takovýhle URL, když bych tam já takhle normálně do toho Excelu vložil. Není tady ShopTet nic, nevadí. Tak při prvním importu tohohle souboru se ten obrázek automaticky přehraje na server ShopTetu a od příště, při příštím exportu, už tady nebude master.cz, už tady bude ShopTet a už ten obrázek se bude chovat, jako kdybych ho normálně nahrál přes tu administraci. Takže všechno tohle se v tom Excelu dá dělat. Description můžeme psát přímo popisky. Dokonce sloupec description můžu buď vkládat s HTML znakama, anebo normálně takhle bych tam psal jako co chci, že jo, Ctrl Enter bych mohl dělat další řádek. Nemusí tam být ty HTML znaky, bude to úplně normálně fungovat. Jo? Ne úplně dokonale, doporučuji popisy si doladit v administraci ShopTetu, nebo zase vzít jeden popis, udělat si ho tak, jak chci a pak si ho roztáhnout na ty ostatní produkty. Tak, k těm variantám. Vy víte, že když máte, takže já tady mám produkt, ještě dořeknu, tady s tím, dvojky, jedničky. Jo? Takže tyhle produkty mají varianty, protože mají PR kód. Všimněte si, že taky tady mají variant, sloupec, a že jo, teď každá varianta může jakoby být různý typ té varianty, takže tady mám barvu a sem už můžu psát cokoliv, tady mám variant tvar, sloupec, variant velikost a sem píšu velikosti. Samozřejmě, když mám raz, dva, tři, čtyři, pět, čtyři barvy u tady toho produktu a pět velikostí, tak ten produkt bude mít 20 řádků. Že jo, protože to je 5x4, musím dát všechny kombinace mezi sebou, jo. Musím dát barevnou 38 a 42, zase černý všechny, červený všechny, zelený všechny, jo. Ale to, když si to člověk promyslí, tak se to normálně dá vymyslet. No a tak jsou dva způsoby. Jak bych teďka nejrychlejc mohl udělat, aby tady ten produkt teďka... Zkusíme si u těchto kapesníčků udělat to, aby ten produkt nebyl jeden, ale aby to nebyl jeden produkt se dvouma variantama, ale aby to byly dva samostatné produkty. Mrkneme se, jak to vypadá teďka, ať to není úplná divočina. Obrázek internetu už nepotřebuju. Jdu tady na to, že jo, na ten můj krásný obchůdek. Tady najdu Linteo, si napíšu. Tak. Kliknu na to, vidím, že mám tady kolečko se slevou, takže mám dokonce standard price mám 60 korun a action price mám 30 korun, proto mě tady teďka svítí sleva 50%. To, kolik je price, je teďka úplně jedno. Vidíte, a mám tady dvě varianty. A já bych chtěl mít zelený zvlášť a fialový zvlášť, jako dva samostatné produkty. Tak,
jednoduše v Excelu, jo, půjdu sem a týká se to tohodle. No tak co první potřebuju? První potřebuju vysvětlit Excelu, že to nejsou, že to není jeden produkt, takže že ho nemá párovat do jedné produktové karty, k tomu slouží perko, takže první co, smažu jedničky. Už teď by se to chovalo jako dva produkty, ale já tady teď mám vyplněnou variantu, což je blbost u produktu, u kterého jsem teďka variantu smazal. No tak já vezmu to slovo fialová a připíšu ho sem, že jo, do názvu. A ta druhá bude zelená. Teďka to tady smažu samozřejmě, protože ten produkt nemá variant, takže je blbost, aby tady bylo nějaký variant. Když to normálně smažu. Teďka ještě jsem tam psal něco o variant visibility, na to bacha. Tady je sloupec variant visibility. Někde, tady, variant visibility. Jestli ten konkrétní varianta bude viditelná pro zákazníka nebo ne, tak když ne, tak tam bude nula, když jo, tak tam bude jednička. Jo, ale když to nemá žádný varianty, tak já to musím smazat. Jo, protože je blbost, jestli tu variantu ten člověk vidět má, když to žádnou variantu nemá. Jo, takže já jsem smazal ty jedničky ve variant visibility, smazal jsem pérkód a smazal jsem variantu. Samozřejmě jsem to přepsal. Teď, když to uložím, což si můžeme za chvilinku ukázat, ještě ukážu totiž opačnou úpravu, jak z produktu, který má dvě, udělat jeden s dvouma variantama. Teďka, kdybych to uložil, tak tam ty kapesníčky budu mít jako dva samostatné produkty. Já už jsem si teďka smazal sloupce s obrázkama, ale kdybych si s tím pohrál a vzal jsem URL, protože u produktu s variantama ty obrázky jsou za sebou, tak já kdybych si našel ten fialový a dal ho k sobě a ten zelený k sobě, tak dokonce budou mít jinou barvu. To teďka nemám, takže teďka až to tam, protože jsem si to smazal, až tohle nahraju, tak ten produkt bude mít, oba ty produkty budou mít všechny ty obrázky, takže oba ty produkty budou mít stále všechny tři obrázky, jo, tak což můžu udělat buď v administraci, a to je celkem jedno. Jo, takže ten postup, jak vytvořit z produktu, který varianty má, produkt, který varianty nemá, je tenhle. Nesmí tam být pérkód, nesmí být v žádném sloupci, který začíná variant dvojtečka, nesmí být nic vyplněného a musím smazat variant visibility. Opačný případ. Všimněte si, malinko se vrátím na začátek. Takže můžu seřazovat produkty. Kliknu si a seřadím si je podle abecedy. Mám tady Fly London, jo, 3840, co to asi bude? No to budou asi boty, že jo. Tak se jdu podívat do toho mýho e-shopu. Jdu se podívat do toho mýho e-shopu někde, až se tady zorientuju. A mrknu se. Módní doplňky, boty. Hodně zvláštní zařazení do kategorie. A vidím, že tohle je blbě, že jo. Mám 38 a 40. To je samozřejmě blbě. To má být jeden produkt, který má mít možnost volby varianty mezi 38 a 40, že jo. Jak na to? Do všeho. No tak úplně opačný přístup jako s těma kapesníkama. Musím vysvětlit Excelu, že to je jeden produkt, takže sem napíšu, bacha, nesmím sem napsat dvojku, že jo? Protože to by mě to zařadilo ten produkt už k těmhle teniskám. Já se musím napsat číslo, který vím, že nic jiného nemá, takže jako když nevím, co tam je za číslo, tak tam prostě napíšu takovýhle nějaký house numero, a skopíruj si ho o ten řádek pod to. Je úplně jedno, co tady je vyplněný, dokonce se tam můžou napsat i písmena, abych tam mohl napsat z, jo. Nesmí se napsat háčky, čárky, divný znaky, vykřičníky a tak, ale jinak je to jedno. Prostě důležitý je, aby ten pérkód u těch řádků byl stejný a tím už Excel pochopí, aha, to je jeden produkt. Tady ten sloupec code musí být pro všechny unikátní. Nikdy se nesmí stát, že se vám to číslo tady bude opakovat. Ten import vám ani nebude fungovat a napíše vám to, že na řádku 14 není hodnota unikátní ve sloupci code nebo něco takového. Jo? Takže tady každá varianta musí mít svůj unikátní kód, ale ten pair kód je spojuje tak. No jasně, ale tak oba se mají jmenovat stejně. Nesmí se jmenovat jinak, že jo, když to bude všechno jeden produkt. Tak první byla 38, druhý 40. Já tady mám ty varianty. A tady mám variant velikost. No tak já tu hodnotu napíšu sem. Odsaď to teďka smažu. To je všechno.
tím jsem to udělal, jo. Jediný, co ještě znova připomínám, bacha na variant visibility, protože já jsem ty varianty tam přidal, takže já jsem ještě musím dát jedničku a jedničku. Co mi to řadí doleva, protože tam to mám jako text, tak nám takhle, to je jedno. Tak jo, dal jsem sem variant visibility jednička, per code jsem vyplnil a zvolil jsem variantu. To je všechno. Když už se bavíme o těch variantách, ukážu si, že to bude, že to exportuju, že to importuju a že to tam bude. Když už se bavíme o těch variantách, víte co, když zakládáte nějaký varianty v Shopletu, musíte jít do šablon variant, tam něco naklikat, v šablonách variant se překlikat, pak jít do parametrů variant, tam vybírat parametry pro ty dané šablony, který můžete přiřazovat k daným produktům. Jo? Tady v tom Excelu je to úplně jedno. Chcete novou variantu? Tady pro ty boty třeba. No, tak si tady vložím nový sloupec, napíšu variant dvojtečka. Já nevím co. Materiál. A mám tady nový materiál, jo? A teďka ještě třeba... A teď ještě tyhle dvě boty můžou mít ještě dva materiály, no tak si tady ještě skopíruju tyhle dva řádky, že jo. Musí být čtyři řádky, já zase musím udělat kombinace pro všechno, tak sem vložím buňky, tohle sem skopíruju, že jo, takhle bude to úplně stejný. Tady pozor, už jsme si říkali, že teď tady by to byl průser, protože tady mám dvě stejný čísla, tak tady připíšu pětku, sem připíšu taky pětku. No a teď mám 38, 40, 38, 40 a já dám materiál, kůže a plast. A je to. Vyrobil jsem novou variantu. Najednou ten produkt nebude mít jednu variantu, ale bude mít, nebo jakoby nebude mít na výběr z jedné varianty, bude mít najednou na výběr ze dvou variant. Takhle jednoduchý to je, jo. Nemusím někdy vymýšlet žádný šablony, žádný ty. Když tohle importuju, tak šablona variant se mě nevytvoří. Jo, když tohle naimportuju, tak se mě nevytvoří šablona variant, ale parametr varianty se mě normálně vytvoří, to mě bohatě stačí, jo. Takže já, když bych to teď importoval, tak tady normálně v produktech parametry a příznaky, tady mě normálně přibude parametr materiál, který když po něj nakliknu, tak bude mít dvě hodnoty, a to plast a kůže. Jo, můžeme si to i zkusit. Tak, toliko k variantám. Pozor na to, když máte... Schválně si to ukážeme, jo. Pozor na to, když já bych tohle teďka chtěl importovat, no tak si to uložím. Jasně, jdu do importu, že jo, tady si normálně kliknu, vyberu to, co jsem si teďka uložil, což je 16.45, takže to je produkt vše. A teďka já dám neměnit produkty a varianty, které nejsou obsaženy v importovaném souboru, jo, ale já jsem tady měl tu botu o dvou variantách. A teď už je z ní jedna varianta. Tam ta druhá bota dost možná zůstane, protože já jsem tady zaškrtnul neměnit produkty a varianty, že jo? Takže ty, který nejsou obsažený, tak těch se to netýká. Ono už se jich to netýká, protože já jsem ji tady smazal. Jo, na tohle akorát bacha. Uvidíme, co se schválně stane, když dám importovat. Já vám řekneme se, jak to s těma botama teďka tam vypadá. Modní doplňky, boty. A ejhle, pořád tady je, jo. Proč? Protože to je varianta, který se to netýkalo. Já bych musel v tom importu tady... A on je teď import v procesu. Tak se aspoň podíváme, která z těch bot má ty varianty. Jo. Pardon, tak já jsem to ještě tam vložil jinak. Tu sem dám unikátní kód ještě, aby se mě to vložilo opravdu jako nový produkt. Variant visibility mám, cenu mám nastavenou nějakou, cenu jsem smazal, no, to taky může hrát roli.
Jo, já jsem si smazal cenu, takže u toho nového produktu, který vzniknul, když půjdu do administrace teďka, jo, to tady hnedka zjistíme, úplně hned. A dám tady produkty, přehled. Ale není to tady, tak ještě jednou to tam vložím, jo, teďka. Tak, takhle. Jasně. Tak, všimněte si, že mě to napsalo selhané varianty 3. To je super na tom importu, že když to máte chyby, tak vám to taky něco ukáže. Jo? A tady vidím varování 7. Jo? Tohle je ten můj import, který jsem udělal teďka v 16.47 a mám tady chybu. A vidíte, a už mě to tady píše, nemá žádné informace o ceně, proto to přeskočilo ten řádek. Jo? Takže já samozřejmě tím, že jsem si smazal price, tak jsem to zkomplikoval, takže já bych musel teďka si tady nechat pouze tyto boty. Zbytek bych odstranil. A tady někde, tady vypnu ještě ten filtr, a tady někde bych si vložil buňky, napsal bych price a napsal bych, že budou stát 499. Ještě bych si sem vložil buňky, abych se mě to zobrazilo na to, a tady bych si udělal default kategorii. Samozřejmě normální je to tam domácnost, nebo jak se to jmenovalo. Jo. Tak. Ještě smažu ten horní produkt pro jistotu. Tak, cenu mám vyplněnou, kategorii mám vyplněnou, takže teďka, když to tam dám, tak to tam vložíme konečně. Já chci totiž ukázat ještě jednu věc, která se týká toho vkládání. Jo. Tak vidíte, že prostě jsou tam věci, které se můžou s tím ShopTetem vyskytnout, nebo s tím Excelem vyskytnout, takže opravdu důležitý, proto jsem tam psal ukládat a vždycky před tím, než něco s tím ShopTetem jdu vymýšlet, tak záloha. Zpracováno, vloženo 1. A teďka co se stane, když já půjdu na obchod? Já jsem to napsal jako domácnost, takže on to tady zase nebude. No. Jdu do adminu. A teď se podívejte na přehled. Už tady ty boty mám třikrát. Jo? Tohle jsou ty mínový vytvořený. Nemají obrázek, protože jsem si smazal sloupec obrázek. Proto je dobrý tam ty věci nechávat. Jo? A dokonce jsem... Všimněte si, že já jsem zadal kategorii domácnost. Ale na tom mým e-shopu to bylo do domácnosti. A tu kategorii to normálně vytvořilo. Takže vy ani nemusíte zakládat kategorie, když importujete do toho ShopTetu. Vy prostě můžete si tu kategorii vytvořit rovnou v tom Excelu tak, že si ji nazvete tak, jak potřebujete a ten ShopTet vám ji při tom importu normálně vytvoří. Jo, já když dám zobrazit, tady teďka nemám samozřejmě obrázek u těch bod, protože jsem si smazal ten sloupec a vidíte, mám tady 38.40 a materiál kůže plast. Jo, takže takhle funguje dělání variant. Upozorňuji akorát nemazat si, když chci nějaký produkty, mám je zvlášť a chci je do variant, jakoby do produktu s variantama, tak vždycky exportujte celý e-shop v exportu, všechny sloupce, ale ve filtru při tom exportu, že jo, když budu tady, tak tady dám, že chci všechny sloupce, ale tady ve filtru si vyberu pouze produkty, které chci, nebo pak si je v tom Excelu smažu, ty ostatní řádky, to je úplně to samé. Jo. Protože já tím, že jsem si smazal sloupec image, tak on samozřejmě neví, že ten můj nový produkt boty mají ten image stejný, jako měly tam ty boty. Kdybych já tady ten sloupec měl, tak když jsem to přepisoval, on by byl vyplněný tím stejným URL, jako byly vyplněný tam ty boty, takže by to fungovalo. Jo, takže to jsem si jakoby sám tím pádem zavařil. Kategorie, vidíte, teda se dají vytvářet stejně jako ty varianty, se dají přímo vytvářet v tom Excelu. Jasně, tohle je malinko o nějaký zkušenosti, jo. Teďka to tady jako člověk do vás navalí. To samozřejmě jako chápu, že z toho má člověk hlavu jak pátrací balón. Co já bych doporučil, ten ShopTet, co mám já, můžete jít normálně, když půjdete na shopte.cz,
Tak když si tam zadáte mail, až se to načte, tak si tam normálně můžete založit tenhle ten stejný e-shop, jako jsem ho založil já, na 30 dní. A dokonce tam jsou i tyhle ty defaultní produkty, které tam mám já, a můžete si tam všechny tyhle ty věci zkoušet, jo. Uvidíme, jestli to probere nebo ne. Tak, takže takhle. Takže tady ještě k těm variantám. Variant název, jo, název samozřejmě variant dvojtečka je typ varianty, takže variant dvojtečka barva a do jednotlivých čtverečků toho Excelu už pak píšu hodnotu té barvy zkrátka. Jo? Takže takhle se pracuje s variantama. Samozřejmě tohle všechno vám tady můžu ukázat, jinak my ve Philippes Media tohle to opravdu děláme denně, takže pokud si řeknete, že to je nad vaše síly, nebo nechcete riskovat to, že si to nějak rozhodíte příšerně, ten e-shop, tak se nám normálně ozvěte, já za chvilinku hnedka ukážu kontakt a rádi se na to podíváme. Děkuju za pozornost. To je všechno, co jsem měl připravený teďka za mě. Určitě nechám ještě prostor k dotazům, nějaký mě tady vyskočili, takže já se na ně pokusím teďka ještě odpovědět. Ještě jednou teda děkuju, moje jméno je Vítek Hořeňovský, pracuji v agentuře Philippes Media. Tady máte pěkný slide, co všechno umíme s e-shopama. Nalevo i kontakt na kolegu Adama Špígla, který je CEO a který určitě s váma vyřeší veškeré vaše požadavky, co se týče třeba nějaký naší spolupráce nebo nějakých úprav ShopTetu, zpráv k Simul Feedu a podobně. Michal Pindák. Je možné změnit hromadně dlouhý popis, ale pouze nějakou část popisu? Víte co? Ještě na závěr uděláme... Já to tam hnedka vrátím. Ještě jednou udělám export všeho, jo? Tak, tady je úplně všechno. Včetně těch obrázků. Tady GUID jsem říkal, to můžeme smazat. Tak, a teďka se pojďme podívat, jak ten popis vypadá. Jo, takže vidíte, že tam jsou nějaký HTML znaky, to je to péčko v těch špičatých závorkách a tak. S tím se nějak dá pracovat. Jestli se dá změnit dlouhý popis, no dá se změnit všechno, co tady je. Jo. Teď jde o to v tom Excelu přijít na to, jak to udělat. Rovnou vám můžu říct, že to v Excelu vždycky jde. V Excelu jde všechno na zeměkouli, věci, které byste si mysleli, že nejdou, tak stejně nakonec jdou. Jenom člověk musí přijít na to, jak. Takže to jsou prostě už nějaké individuální potřeby, které jako rádi splníme a rádi pomůžeme komukoliv z vás, když se nám ozvete třeba tady na ten mail, který zrovna je tady na tom slajdu takhle hezky napsaný. Jo, jinak ještě klidně, jestli ještě někdo má nějaký dotaz, tak jsem s ním, ještě jsem vám k dispozici, takže není problém. Ještě jednou opakuju, cokoliv třeba složitějšího, nebojte se nám ozvat, rádi pomůžeme. Jo, ano, pardon, já jsem tady viděl. Ano, Radek se ptá, při propojení ShopTetu s ekonomickým softwarem, kde je vedeno skladové hospodářství, se produkt s variantami páruje s dvěma produkty ve skladu, ne se dvěma, ale s vícero kartami. Já bohužel mám pouze omezenou zkušenost s napojením účetních systémů na ShopTet, respektive tu zkušenost mám, ale pouze v případě, že ten klient má automatický importy a je to jako hodně profídovaný a je to taková jako dost velká divočina,
toho, co se tam vlastně děje a neděje, jo? Nebo vlastně už je to o hodně sofistikovanější, kdy se musí upravovat vlastně ty příchozí feedy od dodavatele, který pak ještě jdou, že jo, do té pohody nebo tady do toho Money S3, kde se s tím ještě nějak to zpracuje a to pak teprve jde z ShopTetu, respektive nebo do ShopTetu, respektive z ShopTetu ven, jo. Takže jak konkrétně Money S3 vede skladový hospodářství, já bohužel úplně nevím, protože i u klientů, kteří tohle používají, tak to většinou neřešíme, jo, že to je v úvozovkách starost těch klientů. Já přemýšlím, jestli mi něco takového napadá, ale opravdu asi ne. Jako s tím napojením na pohodu jsme se setkali několikrát. I dodavatelský napojení na pohodu vím, ale s tímhle já bohužel zkušenosti nemám, takže přesně nevím, jak to dělá. Ale vím, že obvykle i od dodavatelů chodí ty produkty zvlášť, jo, že když ten produkt má 5 barev a 5 variant, tak to přijde jako 25 produktových karet. Což samozřejmě je blbost. Jo. Já bych si tipnul vzhledem k tomu, že v tom Excelu ten první sloupec kód je unikátní, tak já myslím, že v tom napojení toho Money S3 nebo pohody figuruje tenhle ten kód, jo. Takže on si to dokáže propojit s variantou a jestli se nám to na produktu díky tady tomu per kódu zobrazuje jako produkt s 20 variantama nebo 20 produktů, to už je jako nějaká sranda ShopTetu, jo. To Money S3 bude mít to skladový hospodářství napojený určitě podle mě normálně tady podle těchhlech kódů kód, se kterýma se to bude párovat mezi sebou a ty jsou unikátní pro každou variantu, takže by neměl být problém pro to Money S3 ani pro nic jiného jako rozpoznat, o kterou variantu se jedná, jestli jsem úplně přesně pochopil dotaz. No. Tak vypadá, že jsem pochopil, tak super. Tak jo, tak ještě poslední minutka, jestli ještě teda není žádný dotaz, tak děkuju ještě jednou za pozornost a kdyby cokoliv, neváhejte se nám ozvat a rádi se na váš problém podíváme. Tak děkuju a třeba zase někdy v budoucnu. Naschledanou.